Ahoj, takže vítejte u mého dalšího videa. A tohle video, mám tu teda nůžky. A tohle video bych vám teda chtěla ukázat vlastně moje nové pečopáky. Protože jsem dneska byla v Tesku a tam stály teda pečopáci za 89 korun. Takže jsem si koupila rovnou 3 balíčky. A mám tu radši nůžky, kdyby to nešlo otevřít, ale já myslím, že to otevřít možná půjde, takže to dám radši nebo. A začnu asi tímhle, kterého jsem si teda vybrala jako první. A je to teda tenhle a to je podobný tomu Sunilovi. No, už tam vidíte, to je skvělý. Teď zkusíme rozevřít nůžkami, ale když nůžkami to asi nepůjde. Jak k tomu dostanu? A ono to je přivázané, takže to stopnu. Už to mám teda odvázané. A byla tomu teda taková hvězdička, která se má dát na ocas. Na ocas, já nevím. Ona tam teď momentálně nejde nasadit, ale... No, prostě, a on je úplně takový roztomilý. On teda moc nestojí, ale stojí. Když ho dáte takhle, tak on stojí, ale když jsem ho třeba zkusila poprvé, tak nestal, jo. Jinak stojí a je takový roztomilý a ještě přemýšlím, jak se budeme mát. Tady jsou teda všechny ty pečopáci. A teda jmenuje se Farahmey, nebo já nevím, jak se to čte, ale to Farahmey. A už mám teda tu Koalu Solis a potom mám ještě to, já nevím, jak se to čte, a je to teda sova a je to nějaký Phrase Undersong, já to neumím přečíst. A ten je teda úplně boží. Já mám ještě kabinu na světlo, jo. Držíš, nebo nedržíš? Já držíš. Další, teda jsem si koupila tohle. A to já nevím, jestli to je holka nebo kluk, jo. Se podívám. Je to kluk. Vypadá to takový pes. Já jsem potřebovala psa. Já jsem si potřebovala víc kočku, ale jsem tam žádná kočka nebyla. Tak jsem si koupila psa. Zkusím nějak rozbalit takhle, bez toho, abych to... No, je to lepší. A zase to budu muset teda, jako víte co, rozstřihnout, anebo možná ne. Možná, že to dám i bez toho, jo. Bez toho, abych to musela nějak stopovat. Se mi to moc nechce. Vezmu nůžky a momentálně to tu takhle odstřihnu. A někdo mi napsal a za to se moc omlouvám. Možná to bylo lepší stopnout, ale... tak ten je dobrý. Ten je super. Teda nestojí. Proč nestojí? No, stojí. Tak ten je pěkný. No, bylo k tomu teda tohle. Tohle nevím, co je. To mi když tak napište někdo. Tohle nevím, co je. Nepište mi pořád někdo. Je to? No, a ten teda myslím, že se to jmenuje Oscar Long, ale já nevím, jestli to bude nebude holka, ale asi to bude fakt kluk. Je fakt hezký. A posledního, no, musím to, víte co, vám ho ještě ukážu. Další mám teda tohle, a já to nevím, co to je, to vypadá jak nějaký ten. Ten byl docela hodně, ale já jsem říkala, že si ho koupím. To bude holka, ale já totálně nevím, co to je. Já se teda podívám se i na seznam. Na seznamu je teda napsané, že to je nějaká Brie Bilson, nebo tak nějak. A teda já vůbec nevím, co to je vůbec. Že jsem asi jako blbá, nebo já nevím, co jsem. Ale já fakt nevím, co to je. Jako
Ale to je docela pěkný. Já nevím stříhat. To víte, to já totiž neuměla nikdy. Chybí mi ještě poslední čas a to je ocas. No a není to jenom ocas, je to jenom ocas a ocas mi nejde. Takže to možná budu muset teď stopnout, možná nebudu muset. Tak. Je to teda takový maličký rostominoučký. Snad stojí. Tak to je nezajímalo, co to je? To nevím. Co to je? Tak to je blbé, ale bylo k tomu teda tohle a to se má dát nějak tady. To je asi myš? Totiž je sýr na ní, tak to je asi myš, já nevím. Kdo si? A jo. Já ji teda zblízka ukazovat nebudu. Snad ji uvidíte. Takže teda tíhle 3 pečopáky jsem si koupila. Půjdu tam teda ještě někdy a koupím si teda nějaké barevnější, no tak, ale tyhle jsou úplně super. Takže doufám, že se vám toto video líbilo a já se s váma loučím a